Michali, co si myslíte o věžcích? Navykládali mi něco, že je lepší to neopakovat. Věřit jim nebo ne? A pokud ano, jak se vyhnout tomu, co mi předpovídali? Vám věřím, jim věřit nechci, Sergej. Pochopte, velmi mnoho lidí má tu vlastnost, že cítí budoucnost. Setkal jsem se s takovými. Mluvil jsem o tom se svým učitelem. Také měl během svého života několik takových studentů, kteří přišli, trochu studovali a měli schopnost vidět budoucnost. Ale mě osobně nepřitahovali. A co zvědavost, vědět, co se stane, jaký budu mít osud? Ne, řeknu ti to na rovinu. Co se mnou bude za týden, měsíc, rok, 10, 20 let? No, a co z toho? Když to budete vědět, ano. Zdá se mi, že je mnohem zajímavější žít, když nic nevíš. Zvlášť, když nic nevíš. Je to mnohem zajímavější, je to vzrušující. A když všechno víš, no, všechno. Je to, jako bys přišel na nějaký film, jako tomu bylo kdysi v kinech, sedneš si do křesla a najednou zjistíš, že si tento film velmi dobře pamatuje, že už ho viděl a nadšení a pozornost jsou pryč. To znamená, že je žádoucí žít takto, jak říkáte, že? Asi takto, zítra je zítra, co bude, bude. Ano, všechno je v rukou nejvyššího, tak ať tak, postupovat směrem po proudu. Nejlepší je nic nevědět a být pánem svého života. Jak moc si svým pánem, jak moc ne, začneš to rozebírat, to taky není potřeba. Jdu kupředu, podle pravidel stanovených stvořitelem, abych k němu přišel, zbližuji se s ním, přesně podle podmínek, které mi stanovil. A víc nechci, a nechci vidět nic jiného. Nic jiného nechci. Chci být takový oddaný následovník stvořitele. To je skvělé. To je to nejkrásnější, co může být. To je pro člověka velká, velká odměna, když to dokáže. A poslouchat, jak vám předpovídají vaši budoucnost, v žádném případě není potřeba. Musíme přijít k odevzdání, ode mě a dále. A co když za některým rohem takového směřování, jak říkáte, když se odevzdáte stvořiteli, najednou přijdou hrozné věci, najednou přijdou, víte, nic není strašného ani dobrého, vše závisí pouze na tom, jak se k tomu vztahuješ. Jestli se tomu otevřeně odevzdáš, otevřeš svou duši, pak to, co je, to je, ale to je od stvořitele. A není to nic špatného, takhle žít, právě takhle žít, ano, ale nic není hrozného, prostě všechno se okamžitě stane jednoduché, jasné, měkké. Vždyť jaký máš vztah ke stvořiteli, takovým ty ho děláš, jeho, co máte na mysli, stvořitele, samozřejmě, to je vše. A toto spojení mezi vámi je správné.